Denisi, ty jsi pořád hodně čerstvá posila rytířů. Prozraď nám na úvod, jak se vůbec zrodila tady ta spolupráce s tebou a rytíři Kladno. Tak byli jsme v kontakte, volal mi potom Jardo a myslím, že jsme se dohodli velmi rychle, 1-2 dny a jsme se dohodli a došel jsem na trénink a dnes už jsem chytal. Hnedka jsi šel, sám si to zmínil, šel si hodně rychle do zápasu, tak jaký to pro tebe bylo vlastně? Pořádně jste se s klukama asi nemohli stihnout sehrát na tréninku. Tak bylo to len chvíle, bylo tam pár tréninků, ale vlastně nebylo tam nic ťažké, jednoduché věci jsme tvorili a za to vděčíme i dnešním trombodom. Byl to hodně těžký zápas, hráči z Zlína hodně chodili do branky. Jak si tohle docítil a jak si se vůbec cítil v brance celkově? Tak byl to pro mě zápas po dlouhé době, takže jsem byl trochu v nejistotě, co to bude, ale cítil jsem se dobře, už ku koncu trochu těžší, ale byl to dobré a jsme rádi za 3 body. Přece jenom už první zápas máš za sebou, tak můžeš trochu třeba porovnávat, když jsi přišel z Finska, tak jaký je to třeba ten rozdíl v tom hokeji a jaký ti to přišlo zatím? Tak myslím, že na to ještě skoro, to byl to první zápas a je to začátek sezóny a u Finsku jsem byl 3 roky, takže finskou ligu by som povedal, že poznám trochu lepší, ale myslím, že postupem času by som to mohl zhodnotit až. V týmu si se potkal s kapitánem vaší úspěšný 20 ze slovenské reprezentace Martinem Révajem, tak jak vnímáš tohle, že tu je nějaká známá tvář? Tak je to len plus na ten začátek, keď jsem tu nikoho nepoznal, tak jasně, že Revy byl napomocný, s Lacom Romančíkom jsme chodili na obědy, na večere, te prvé dny, takže ukázali mi trochu od města. Byla to pomoc a jsem rád, že opět si mám spolu zahrať. To první cítě nebyla moc dobrá z vaší strany, změnilo se to v té druhé, že jste začali víc dohrávat, když to bude přišlo víc. Tak byla to dlouhá cesta, išli jsme sem od rána, takže možno, že aj to, ale jsme rádi, že jsme to uhrali 1-1 po prvej. A potom už myslím, že jsme byli viac než vyrovnaným superom z Línu. Kým se za něm brankář pomohlo vám to, co by tam všechno druhý, který udělal při tom druhém gólu? Tak nevím, či to pomohlo, lebo naskočil v výborné forme a chytal fakt úžasně. Možná to bylo, čo to bylo pol zápasu, takže chytal fakt dobré. A skočilo mu to, vypadlo mu to ten druhý gól na naše šťastie, ale myslím, že nemal zlý zápas. Hrasitali někdy ve Zlíně? Asi ne, nespomínám si. Jakého zhráče Zlína znáste? Ani ne. Viděl jsem soupisku, jako mena něco hovorili, ale tak osobně jsem se nepoznal nikým. Ty jste nebyli vůbec připraveni? Nebyli jste připraveni jako na soupeření? Nevěděl jsem akorát, jsme si povedali jen pár věcí, které mají presilovky a nějaké akcie, kteří hráči se tlačí do brány, kteří viac střílají a to bylo všechno. Takže si máte dobrý pocit, jeden gól vlastně vychytal jste to víc. Tak je to dobré, je to 3 body, takže nemáme se na co stěžovat. S jakými ambice byste vlastně přišel na Kladno? Bude vám stačit záchrana nebo myslíte, že navíc? Tak doufám, že keď se dáme do pohody, tak že bychom mohli atakovat tu desiatku, ale nevím, jak to bude, sezóna je dlouhá, uvidíme, jak to bude.